Free Time Gamers. Víc než jen gaming. Takže čau všichni, tady je Galgan ze studia Free Time Gamers, nebo 3TG, a dneska tady máme další speciální video. Yes, zahrajeme si další hru ve VR-ku. A konkrétně si dneska zahrajeme tady tuhletu hru, Wipeout Omega Collection. Je to závodní hra, je to super hra. Původně to není ani na VR-ko, ale má to VR aktualizace, která je super. A vlastně už jsem tuhle tu hru jednou natáčel, ti z vás, co sledují náš kanál delší dobu, tak to možná ví. Bylo to v rámci týdne PS Plus exkluzivek, což, teda ne PS Plus, já nemím mluvit, během týdne PlayStation exkluzivek, tak, před asi 2 lety, takže v popisku bude určitě, budete mít odkaz, můžete se na to podívat. A dneska si tu hru zahrajeme si teda ve VR-ku, protože je to super, je to sranda. A tak, myslím, že to nemusím prodlužovat a můžeme se vrhnout do hry. Tak, jsme teda ve hře, tady máme menu, tamhle jsem tam proláhají ty super stroje, kterými se za chvilku proletíme. Vybereme si tady, máme tady vlastně dvě hry, jakoby, které si můžeme vybrat, protože to je taková kolekce. Já si teda dám zatím Wipeout 2048, rychlost si dáme, necháme na Ačkové a dáme si Difficulty Skilled. Tady si můžeme vybrat různé mapy a já si teda vyberu tady Capital Reach, protože je to zajímavá mapa. Tak, můžeme si tady vybrat lodě, já si teda vyberu tady Age Systems, teda Speed, ne Agility. Tady jsou další vlastně vstaje, ale já si dám Age Systems, protože Age Systems je nejlepší. A jo, tak pojďme se do toho. Možná jste si všimli, pokud jste viděli tuhle hru už dřív, nebo právě to moje předchozí video, že ty lodě vypadaly předtím trošku jinak a byly trošku různorodější. To je proto, že ta VR verze je trošku odlišná. Dvakrát jsem řekl dva slova, každé úplně blbě. Super. Jo, je trošičku jiná než ta původní. A právě kvůli tady, že tady mám ten kokpit, který v původní hře není, což je strašně super. Oh, úplně to zbožňuju, tady mám ty ruce, škoda, že to tak nemáme fakt, jakože fakt. Jo. To vypadá fakt boží. Ježišmarja. OK, tak, jdeme start. Tak. 2, 1. Letíme, tak. Dobré, je to fakt rychlovka. Tak, to byl mimochodem barrel roll, to je super věc. Tak, a pojďme tu tma. A, já tohle tu mapu popravdě nemám moc rád. Hele, to je hajzl, tak mě se střelil. Já tohle tu mapu popravdě nemám moc rád, protože je taková, nevím, prostě nemám rád. Ale právě jsem se rozhodl, že vám ji ukážu z jednoho prostého důvodu. A to je ten, že jistá fáze této mapy, kterou jsme projeli teda, mi strašně připomíná závod z filmu Ready Player One. Tak, tady ho střelíme. A jak víte, dost možná, tak já s Jockey jsme velcí fanoušci Ready Player One. Konkrétně máme radši teda knížku než film, ale film je taky super. A právě na začátku toho filmu je ten závod. A právě ten závod vypadá přesně jako tady tahle ta část, to ten most. To strašně připomíná ten most v tom právě závodě, protože tady jsou ty různé cesty. Tady vám můžeme jet a je to prostě strašně cool. Já už jsem první a teď to zkazil absolutně kolosálním způsobem. Ach jo, to jsou typické já, prostě typická. Tak, yes. Jak jsem to udělal, tyjo, že jsem první. Jo, jak vidíte, právě tak ten kokpit, ve kterém jsme, je na našich gyroskopech. A ta loď se otáčí a ne my, což právě je, aby vám toho člověk nebylo blbě, protože jinak byste z toho totálně poblili, obzvlášť kdybyste dělali ten barrel roll, co jsem před chvilkou udělal. Tak. Jo, právě možná si říkáte, co máte zkušenosti s VRkem, tak vás možná právě napadlo, jestli z toho nemám kinetózu, jestli mi z toho není blbě. A v podstatě trošičku jo. Teď jsem to neudělal, ten barrel roll, ale teď ho udělám. Tak se mi ho nepovedlo, super. jo, trošičku ta hra dělá kinetózu. Já jsem na tom hodně špatně s kinetózou, takže na mě to funguje fakt drsně. Ten klasický závod až tolik ne, ale ty právě ty fighty nebo battle, nebo co to je. Hej, zase to nestí. OK, my jsme tam probrali, dobře. Jo, ty jsou mnohem horší. Ale právě jsem zjistil skvělý způsob, jak se taky na to vyhnout, a to je
Kinedrill. Kinedrill, nebo jakékoliv jiné prášky proti kinetóze. Když si dáte hodinu před hraním, jednu tabletku Kinedrill, tak je to úplně super a můžete tak 3 hodiny hrát. Úplně v pohodě, ani by se vám dělalo blbě. Teda trošičku blbě se vám pravděpodobně dělat bude, jsme si taky trošičku blbě dělá někdy. Ale rozhodně to není tak katastrofální. Proč to nestíhám? No, já jsem to nestihl, super. Aspoň, že tady jsem. Tak. Yes. Ok, já. No, já jsem úplně nějak, já mi to jde, to nechápu. Dal jsem si to na tu obtížnost skill, ne? Nebo snad ne? Kde jsou všichni ty parfenty? To byl krásný battle roll. Pokud si říkáte, proč to dělám, ten battle roll, tak protože to vám dá takový menší boost po přistání. A taky to prostě vypadá strašně cool, takže proč to nedělat, že ano? Kde jsou? Já normálně skoro 3 sekundy náskok. To je úplně hruza. Tak si absorbneme, ať mám energii. Tož, to jsem čekal, že to bude, hele, ale ten styl je střílet, slyšel je střílet. Takže jsou asi blízko, ale to je poslední kolo. Tak, kurma, pojedeme teď. Pojedeme nějakou jinou trasu než předtím, ne? Pojedeme spotkem. Většinou jezdím vrškem, tak. Jo, fakt říkám, ten most vypadá úplně přesně jako v Ready Player One. Vy neříkejte, že to není inspirováno, ten most, v tom filmu myslím, tohletou hrou. Tak, to jsem to nestihl, samozřejmě. Kde jsou všichni? To je úplně nuda, ne? Jak člověk zvolí sám. Okay, to jsem úplně nějaký dobrý prostě v tom. A to jsem tu hru strašně dlouho nehrál, jo? Takže já jsem si říkal, že se tady budu muset omlouvat o to, jak mi ta hra nejde. Protože podle mě mi ta hra nejde, teda mimochodem. Jo, už jsem v ní byl jednou fakt jakože dobrý, ale od té doby jsem ji tak rok nehrál. A teď jsem vlastně začínal úplně od znova, protože pak jsem totálně lempl, no. Yes! Jo, tady tahle ta část, tohle se mi dělá blbě, toho autopilotu na konci vždycky, to je fakt dus. Fuj. Ok, pryč, pryč, rychle, tak. Z toho mi fakt trošičku blbě je, no. Ok, dáme si další závod. Tentokrát si dáme trošičku jiný závod, dáme si Zone. Protože Zone je super a dáme si, co si dáme, Downtown, to je super mapa na Zone. Tak, tady si můžeme zase vybrat, já si vyberu Agility. Protože na ty zóny nepotřebujete tolik rychlost, ale to ovládatelní manévrovatelnost je celkem důležitá. Tak jo. Tak, ta zóna vypadá tak dobře prostě. Já se samozřejmě jsem chtěl rozhlídnout nejdřív, než to zapnu. Ale samozřejmě s klasickou galganovskou blbénostvím. Tak jsem to neudělal, super. Můžu si říkat, tyjo, Galgane, to jde nějak pomalu, ne? To je nuda. Jo, tohle je totiž Zone a Zone je super v tom, že ona vlastně postupně zrychluje až do šílených rychlostí, absurdních, a právě tady jsou tyhle ty super barvy, to mi úplně žere. Což mi úplně zbožňuju, tak. A myslím si, že to bude sranda, hlavně když se dostaneme do těch vyšších rychlostí, tak to absolutně nebudu stíhat. A vzhledem k tomu, že už teď jsem naboural a to jdeme na Cčko, tak to je celkem sranda. Musím říct, že je to fakt sranda tahle hra VR. Já jsem strašně úplně byl nadšený, když jsem zjistil, že se to hra dá hrát ve VR. Potom jsem byl velice zklamaný, jakmile jsem zjistil, že mi z toho je blbě, jo? Ale jakmile jsem zjistil potom vlastně, že můžu použít ten Kinedrill, tak jsem z toho byl úplně happy. Protože tohle to je fakt boží hra. A já úplně zbožňuju. A jsem strašně rád, že tohle to jde hrát ve VR. To je, jak jsem říkal, ten kokpit je úplně boží, protože já vím, že já moc nejsem většinou fanoušek u závodních her vzhledu z kokpitu, ale u téhleté hry jsem to vyloženě potřeboval, myslím, že jsem to říkal i v tom původním videu. A tak jsem strašně rád, když jsem zjistil, že to dali do VRka, že tady přidali tu možnost kokpitu, protože to původně nebylo. Kdybych teda chtěl, mohl bych si změnit i pohled zvnějšku, a možná to udělám na chvilku, jo, tohleto je pohled zvnějšku. Tohle mi je fakt blbě, to není dobrý nápad, ok? Tak, jo, to byl blbý nápad, nevím, proč jsem to dělal. Tak, už jsem v zóně 10 a už jdeme na Bčko, takže už jdeme docela rychle. Ale jak možná vidíte, že zatím ještě furt mluvím a nebourám, tak to ještě není zdaleka ono. Tak, trošičku problém s tím zónem je, že to podle mě začíná fakt pomalu. A bylo by to lepší, kdyby to začínalo trošku rychleji, než právě Dčkem. Nebo kdyby ty první rychlosti trošku zrychlily, protože
Zatím jedeme Bčkem, což už je tak nějak normálnější rychlost, ale ona to fakt začne být sranda teprve, když se dostanete někde ten Mach 1 nebo tak. Ale musím říct, že se mi strašně líbí ta estetika. A s každou zónou vlastně se mění ty barvy, což tomu dává totální styl. A teď jsem naboval jako kretén. Tak. Já mám mimochodem strašnou potřebu tady dělat ty barvy, protože mi tady se dají dělat. Ale ona to je zároveň strašná blbost v zóně, protože to vám ubírá energii. A vlastně zóna jde to tak dlouho, dokud vám nedojde energie. A postupně zrychluje to, takže jako není moc chytré si dobrovolně ty jo, ubírat energii. O, ty barvy, to úplně žeru. Dobré, už jdeme Ačkem, což je víceméně ta rychlost, kterou jsme zavodili zatím momentálně. Takže to je celkem dobré. Ale ještě to není ono, jsme teprve v zóně 19. Myslím, že na téhle mapě jsem se nejvíc dostal na zónu 60, něco, 61, 2 možná. Pak už to je fakt jakože fuška, protože jdete Mach 1.4 a to je teda fíha. To vám povím. Tak. A mimochodem, tahle hra má super soundtrack, absolutně boží. Fakt se mi líbí. Jo, nevím, jestli to už hrálo, nebo ne, asi spíš ne. Ale tady jedna písnička od Prodigy. To je absolutně boží. Myslím, že to je písnička, která kdysi byla ve znělce replaye, ale nejsem si jistý. Uvidíme, možná ještě uslyšíme dneska, bylo by to fajn. Tak. Ok, kdy se dostanu to A+, myslím, že to je na 30, začíná A+. Jo, tady vidíte ty zóny a rychlost. Já přesně nevím, jak moc to vidíte, protože já vím, že vlastně vy toho vidíte podstatně méně než já. Já mám trošičku větší ten rozhled, řekněme. Takže vím, že na té televizi, nebo jakoby v podstatě ta 2D verzi, kterou vidíte vy, je ten kokpit trošičku méně viditelný a tak. Takže doufám, že ten kokpit vidíte pořádně, protože by měl vypadat fakt hustě, tak. Jo, tohle to je podstatně jiná hra než teda ten Beat Saber, protože tady se toho fakt nemůžete hýbat. Ale je to prostě strašná sranda. Úplně tak, budeme v té 30 konečně. Jo, 30, já myslím, že jak ji dojedeme, jak to překlikne na 31, tak by to mělo dát. Ještě není A+, jo. Zajímavé. Mimochodem za chvilku už budu jezdit tou další testou, protože teď možná si všimnu, že tam vždycky jedu tou zkratkou. Což za chvilku přestane být dobrý nápad, protože tam nebudu vlézt, už nevlezu. Při větší rychlosti a budu muset vjet zven s vnějškem. Hele, A+, konečně, že to trvalo. Tak. Já tady to potom fakt nechutem, protože tady fakt jako nevidíte. Tam zapáčte někdy. To mám rád, tak. Jo. Tak, tady je ta zkratka, kterou většinou jezdím, dneska jsem teď to vzal s vnějškem. Schválně jenom, aby vám to ukázal. Mimochodem, v těch zónech je super, že ta zkratka je mnohem víc viditelná, než ta původ normální modu. Protože tam skoro vůbec nevidíte, tady jak tam jsou ty barvy hodně výrazně jiné, tak to je úplně krásně vidět. Jo. Úplně krásně vyčnívá ta zkratka. Tak, jsme A plus 37, teď už to začíná být trošku rychlejší. Ale zatím se furt držím víceméně na stovce, 100% ve životech. Takže se to brzy změní. Brzy změní, jo. Tak. Tak, potom si teda samozřejmě zahrajeme ještě další takové dva závody. Na vlastně, shit. Té druhé hře, jakoby. Tak, hele, už jsme Mach 1. Ani nevím, jestli to zahlásil, já jsem si to jenom nevšiml. Tak. Jo. Au. Jo, to bourání je celkem nepříjemné, to vám trošičku blbě může být, no. Ne, ne, no. Super.
Jo, teď jdeme fakt rychle. Takhle rychle už v normálních závodech jakoby nejezdíte, protože už je vyšší rychlostní třída. Takže to je fakt rychle, no. Mimochodem, já teda silně pochybuju, jo, ta hra tomu říká teda Mach 1, ale já silně pochybuju, že tohoto by reálně byla rychlost Mach 1. Pravdě by mi to ale zajímalo, rád bych to nějakým způsobem spočítal, no, já nevím jak. Au, sakra. Určitě by to nějak šlo. No jasně, ty jsi to úplně vyboural. 45. Super. Mach 1-1, už jedeme. Dobré. No a už začínám bourat, jak jste si možná všimli. Já normálně se toho i potím teď. Úplně se mi spotili záda. No ne, no to byla, ježišmarja. Galgane, co to děláš, nebuď kretén, tyjo. Jo, tady už fakt jako houby vidíte v této dotačce. To bylo hodně těsně, tam jsem to málem napravil do toho sloupu. No jo. Tak no, teďka už budu asi jezdit s tím vnějškem, protože ten vnějšek nemá cenu. Ale 50 jsme udělali, dobré. 63% na 50, to není vůbec špatné. To je popravdě mnohem lepší, než jsem čekal. A to u toho mluvím. To znamená, že hraju hůř. To je zajímavé. No, OK. Já jsem to trošku zakřik. Au, no. Jak říkám, ty zóny fakt začínají být srandy někde tak od toho Ačka. Do té doby je to fakt nuda, no. No, jak jsem naboural, to mi neříkej, bro. Sáme, dostaneme se na tu 60. Mach 1-3, OK. Tak rychlosti to evidentně nehlásí. Zajímavé. Jo, já už si tím všimnu, že už moc nemluvím. To protože tady už se fakt musím soustředit. No. Takže mám jenom 41% života a energie teda a už to trošičku bourám, no. Fakt to není sranda. Sakra, no jasně, Galgane, boží. 58, dostaneme se aspoň na tu zónu 60, doufám, že jo. Já nevím, mě by popravdě zajímalo, jak moc nakláním tou hlavou, protože já vůbec nevím. Jestli s ním hýbou nebo ne. Jak critical? Už 18? To je úplně hajzlu. Ah, fuck. Tohle mi jsem mimochodem taky dobrá písnička. Oh, shit. Let the beat control your body. Ne. OK, tak jsme ve bouchli evidentně. Tak jo. OK, dobré. Jo, nechme být tak. OK, zahrajeme si teda tu druhou hru. Tak, prkneme se do HDčka a dáme si zase, kde to je. Tak, Speedlab, Time Trial, Single Race. OK, dáme si to Skilled a Rapier. To tak strašně nedám. Tak, dáme si Moa Therma, protože to je moje oblíbená loď. Ne loď, rychlo. Ani ne rychlost, mapa. Tak, necháme si zase AD System, tady si můžeme vybrat i jiné lodě. Ale tahle je podle mě škareda, ta se mi nelíbí. Necháme si tu klasickou, i když ta druhá je lepší, tahle ta vypadá líp. Možná potom ten další závod si dáme, tak si jdeme tu druhou. Na ten sol, který plánuju, to bude potřeba. Tak jo, najeď hro. OK, tak tohle je moje oblíbená mapa. Jo, jak vidíte, hra vypadá poněkud jinak. Protože to vlastně jiná hra. Tak. Jo. Teď popravdě, jak jsem teď přes chvilku vyjel tou Mafie nad čtyřkou, tak tohle to mi přijde strašně pomalu. Tak. Okay. Jo, ale musím říct, že s těma dalšíma loděma je to prostě mnohem větší sranda. Turbo! No mi tam vlezl ten zelený hajzl. Jo, mi se mimochodem strašně líbí tyhle ty rutičky, co má tahle ta loď. To podle mě je strašně cool.
Hele, kolik máme? Super, tak jsem úplně zrušil, nice. A už jsem první. Wow. Nechápu, jak to dělám. Tak, autopilot, ten nechci, to mi je blbě. Tak. Tak kolik to má kol? 3, doufám. Tak. Nice. Jo, tohle tady ty... já nevím, jak to mám říkat. Kopečky, tak je něco moc příjemné. Já jsem nějak dobrý, tyjo. To není možné, já jsem zase první. Vyloženě, když jsem si to asi tak před půl hodinou trénoval, abych aspoň byl jistý, že aspoň trochu to zvládnu, abych si zapamatoval, jak vlastně ty trati vypadají, tak jsem to totálně konil a byl jsem poslední a nemohl jsem vyhrát. Ha. Já jsem se zlepšil po tu půl hodinu. Ne. Jo, jak jsem říkal, ty ručičky se mi strašně líbí. Protože to mi připomíná, nevím, jestli jste když jste sledovali Jetix nebo Disney Channel, nevím, na kterém to ještě bylo. Myslím, že to bylo ještě na Jetixu. Tak tam byl seriál Oban Star Racers. A to právě byla podobná jakoby seriál, anime to bylo, myslím, jestli se nepletu. Podobné tomuhle, byla taková závodní hra. Film, seriál, bůh ví co, ne, já jsem dal restart. OK, to pauznu, to nechci. Tak najeď, hro, rychle, ať tě můžu vypnout. Okay. Tak. Tak, dáme si teda druhou. To jsem nějak úplně vyhrál, ani nevím jak. OK, dáme si teda ten sol. Sol 2, tady, tak. OK, dáme si druhou loď. A tady předpokládám, že to budu konit, protože ten sol mi fakt nejde, jo, ale nevím. Jo, jak jsem říkal, právě, tak v tom seriálu tam měli jakoby lidská posádka ze země, měla právě takový super stroj, který měl takovéhle ty ručičky a to se mi strašně líbilo. to je jiný kokpit. A já jsem zase se nerozhlédl, sakra. Yes. Myslím, že jako tenhle ten kokpit vypadá mnohem líp, no, než ten druhej. Jo, nechci mi ty zelená čpa. OK. O, teď jsem úplně krásným způsobem předjel. Kanon. Půj, to bylo hrůz snadný. Ne, já jsem nic nevzal, jo. OK, teď jsem to vzal trošku posměr, to jsem nechtěl. Okay. Ale Quake, teď je slušíme úplně všechny. Spadl ho. Ha. Ahoj, blbečkové. Jo, ani mimochodem, no, ty jsou to super. OK, mám málo energie, budu muset trošičku se vyhýlovat. Ne, on mi to vzal přímo před nosem. Teď jestli mi něco sem sundá, tak jsem mrtvý mimochodem, jo, jenom tak jakože. Ne, já jsem zase nic nevzal. Tento, tak, OK. Dobré, trošku jsem se vyhýloval. Autopilot stejně nechci, dobré, tak. Já jsem doufal nějakou misál, nebo tak kanon je trošku na houby. Já jsem dal kolik máme tady. Jak to se nic nevzal, když jsem to přeletěl přes to X-ko. Co jsem byl? Cože? To bylo nějaké rychle. Wow, vypadá to fakt dobře, ale teď mi z toho trošku blbě. Jsem vůbec nevěděl, že takhle ta mapa vypadá popravdě, protože vždycky se díváte přímo před sebe. Wow, fuj, to bylo hrůzné. To je dobré. Teď mi z toho blbě. Tak jo, OK. To bylo překvapivě rychle, tyhle ty poslední dva závody, co? OK. Tak jo, to byl teda Wipeout Omega Collection ve VR-ku, doufám, že se vám to líbilo. Mě teda rozhodně, to je absolutně super hra, tak strašně mám rád. Takže jsem rád, že konečně mám ve VR-ku.
Jo, doufám, že se vám to teda líbilo. Brzy bude pravděpodobně další video, taky z VRka, takové speciální. Původně jsem doufal, že by to mohlo být tak příští, nebo přes příští týden, pravděpodobně to bude až tak za měsíc, protože mám jeden super nápad, který chci vyzkoušet, ale právě k tomu potřebuji jednu konkrétní věc, která mi ještě bude chvilku trvat. A to potom bude sranda. Tak jo, doufám, že se vám tohoto video líbilo a tedy uvidíme se příště. A tedy, já jsem úplně zkazil outro. Takže jménem 3TG, zdarec.